Ahoj, mé jméno je Dominika a před 6 měsíci jsem absolvovala augmentaci prsou na klinice Astavita u pana doktora Pilky. Mám implantáty Joy a velikost 380 ml a nemůžu si to stále vynachválit. Bylo to nejlepší rozhodnutí, které jsem kdy v životě udělala. Dodalo mi to spoustu sebevědomí. Mám ráda, když se na mě teď lidi dívají, ráda si vybírám oblečení, cítím se ve své postavě mnohem lépe ve svém těle. A vlastně nemám žádné komplikace, od začátku byly mírné bolesti, ale všechno v pořádku, nic nenormálního. A teď už normálně sportuji, věnuji se sportovní gymnastice, takže ani tam mi to nedělá problém. Jediné, co tak občas při běhu, to vlastně cítím a je mi to nepříjemné, ale není to nic, že by bylo něco špatně, je to spíš ještě nezvyk. Takže se nemusíte ničeho bát a určitě to moc doporučuji.